Ty se líčíš třeba i na závody? Ne všechny sportovkyně to dělají, některý jo, některý ne. Takže ty se vždycky nalíčíš i na závody, jo? Já si to hodně užívám, já miluju módu a make-up. A na závody se ráda líčím, protože přece jenom máme na sobě jenom dres a potom nic. Takže musím, nebo i chci být něčím i trošku vynikat a užívám si to, že mám i nějaký to větší sebevědomí. Takže by bylo super, kdyby mi to potom někdo ještě přepudroval, protože já se rozsvičuji už třeba 2 hodiny a pak samozřejmě ten make-up, trošku. I ten nejlepší make-up, co je na trhu, tak samozřejmě, že se leskne, že jo. Akorát mě napadá, jestli bys nebyla rychlejší bez toho make-upu třeba, že jo. Já nevím, jaký vrstvy si dáváš, ale kdybys přece něco to váží asi, že jo. Jo, no to jsou taky ty chlapské otázky. Ten make-up už je teďko tak posunutý, že opravdu ho ani necítíme, no. Takže nezpomalujte to, myslíš. Líbil se vám tento rozhovor? Pusťte si další ukázky z české uličky na O2 TV Sport.